Most to nejsou jenom doly, ale také házená. Ženská házená v podání DHK Baník Most, v současné době úřadujícího mistra republiky. Most má házená velkou historii, je to asi 50 let naspátek. Spoustu lidí tady vyrůstalo, spoustu obyvatel města Mostu házenou hrálo, jak mužský, tak ženský složce. Ta tradice je dlouhodobá, hráli se tady v 90. i 70. letech nejvyšší soutěže. Na ligové zápasy chodí v průměru přes 800 diváků. Takovou podporou se v Česku nemůže pochlubit téměř žádný ženský kolektivní sport. Aby si tým udržel svoji vysokou kvalitu, vychovává si nové a nové generace. K dispozici má aktuálně 300 potenciálních talentů. Protože jsem sem chodila už jakoby dají na sport, jako na takový ten sporták a tátu to zaujalo, tak jsem sem začala chodit a pak mě to začalo hodně bavit, tak jsem tu zůstala. Ale ráda jsem dřív chodila na tancování a teď mě právě zaujala ta házená tancování, už jsem to hodila za hlavu. Chceme si pro ty děti chodit, chceme se věnovat v těch mateřských školkách. Jak jste řekl, svážíme ze všech mateřských škol, myslím, že to je 13 mateřských škol. Chceme, aby děti poznali to prostředí toho sportu, aby poznali ten sport takovej, ty míčový hry, halu. Kromě dorosteneckého věku pracujeme s dětma tak, že vůbec nejezdíme na turnaje, aby jsme hráli na nějaký výsledky, aby jsme vozili medaile. Samozřejmě pokud se nám tohle podaří, i s tou naší filozofií je to pouze ta třešnička na dortu. Ale filozofie naše je taková, že všechny děti, které mají zájem v našem oddíle sportovat, trénovat a hrát házenou, tak jezdí na turnaje s tím, že všichni dostávají absolutně stejnou příležitost na tom hřišti se projevit. Máme dva velký hlavní partnery, což je Vršanská uhelná a což je statutární město Most, to jsou ty velký partneři. Potom nám pomáhá z mládeží Ústecký kraj, jsme v takovém projektu o podporu mládeže pro vrcholový sport, který se teď nám podařilo nastartovat. A pak jsou takový drobní partneři v řádu stovek, 200 tisíc.